Za domácí nastoupí Tomáš Vondrášek a Jan Krop, stálice severočeského klubu. Já očekávám to, že se zase něco naučíme a jestli přijde mistr světa ve slovenském fotbalku, tak si myslím, že budeme rádi, když dáme aspoň góla, ale myslím si, že s Vondym jsme trošku sehraní, že se budeme snažit trošku konkurovat a Láďovi a trošku mu to znepříjemnit. Tam dnešní zápas se budu vepředu já. Je teda možný, že se to v průběhu změní, že se oprototíme, ale v kabině už jsme pár fotbalků, už pár zápasů hráli, takže nějaká taktika už o sobě víme, takže to nějak zvládneme. V hostujícím dresu se představí několikanásobný mistr republiky a dvojnásobný světový šampion Ladislav Křepela. Bude to opravdu těžký zápas a hřiště už něco zažilo, takže očekávám, že to bude tvoj boj. Co jsem viděl kluky teď při rozcvičce, tak myslím si, že to bude poměrně zajímavý souboj a uvidíme, jak to dopadne. Hrát se bude na hřišti, které už pamatuje řadu bitev. Stadionek by měl projít v brzké době rekonstrukcí, protože stopy času jsou na něm víc než vidět. Proti sobě se postaví hráči, kteří jsou ve své fotbalové profesi ti nejlepší. Na takovémhle fotbalku ani nepamatuju, že bych vůbec někdy hrával, ale myslím si, že to nějak zvládneme, že to půjde. Já myslím, že takhle fotbal, když přijde někam na nějaké diviznímu soupeři a mají tam zbrané hřiště a je to bude trošku podobné tohleto. Takže by to pro nás měla být trošku výhoda. Ahoj. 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 Tak mi padá. Tak máš může. Máš výhodu, no. Jdu, jo. A jdeme to. Už nebudu jenom, když si tam přešlápnu, že se vědí. Není za dva taková? Ne, prý ne. Mě všechny za pět. Vždycky blízké povolí, že já se nemám chvilku. Důležitý míček. Teď je to moc rychle. Dobře. To je těžký. Konec. Dík. Dík, zápas. Je konec. Ladislav Křepela vítězí. Skóre 9-6, ale kluci z Teplic se drželi. Já už to trošku znám, protože jsem měl kamaráda, co to taky hrá závodně ze školy, takže vím, že ty kluci jsou úplně někde jinde a je to blázen, co s tím vůbec dokážou ty kluci. A asi by to předonal k tomu, kdyby jsme teďko vlezli si zahrá hokej proti Crosbymu, no. Že by to byl takový rozdíl. I amatéři můžou hrát dobře a kluci, bylo na nich vidět, že mají dost natrénováno a zápas byl poměrně vyrovnaný, takže kluci dobrý. Je vidět, že ta kvalita byla prostě na straně soupeře, no, ale myslím si, že jsme kousali, že jsme zase tak odevzdaný nebyli a že se nakonec nemáme za co stydět. Chvílema jim to tam napadalo docela slušně, takže snažit jsem se určitě trošku musel a bylo to fajn. My se snažíme hrát každý den a teď už trošku nás už to přerušuje, protože některým už to začíná trošku vadit v šatně, ale největší zápasy tady předvádíme s Jablím a s Lefim. Tady právě s Vondym hrajeme a jsou to velký zápasy a dá se říct, že někdy se tam vydáme víc než na tréninku. No.